tak jako každý rok se i tento chýlí ke konci. A v tomhle roce jsme si zároveň mohli zahrát jedny z nejlepších her. A možná by se dalo i říct, že tenhle rok byl nejnabitější, co se novinek a velkých titulů týče. Ale které hry byly teda nejlepší tento rok? Na to přesně se podíváme v tomhle videu, kde si ukážeme top 10 her roku 2023. Číslo 10. Hi-Fi Rush. Asi největším překvapením tohle roku bych 100% zvolil Hi-Fi Rush. Hi-Fi Rush byl oznámen na Xbox Developer Directu a v ten samý den zároveň i vyšel, a to je rovnou do Game Passu. Tahle rytmická mlátička vás 100% chytne svým originálním zpracováním a úžasnou hratelností. A pokud by vás ani trailer na pozadí nepřesvědčil, tak by vám možná mohlo pomoct, že Hi-Fi Rush dělali ty samý vývojáři, kteří mají na starosti Evil Within nebo Ghostwire Tokyo. A pokud jste hru nehráli, tak vřele doporučuji vyzkoušet. Číslo 9. Starfield. Pro někoho asi i trošku kontroverzní výběr, ale myslím si, že Starfield je jedna z nejlepších her, co letos vyšly. Já jsem od Starfieldu totiž ani nečekal nějakou extra evoluci, čekal jsem, že to prostě bude Fallout ve vesmíru. A přesně to jsem dostal. Tím zároveň nechci říct, že je hra dokonalá a naprosto perfektní, to vůbec ne. Má svoje chyby a nedostatky. A nikomu může přijít, že hra je celkově hrozně prázdná. A ano, souhlasím, že prvních 15 hodin je hra trošku o ničem. Ale 100% se jedná o jednu z těch lepších her tohoto roku. Pokud teda od ní neočekáváte, Bůh ví jakou revoluci. Číslo 8. Mortal Kombat. Série Mortal Kombat asi nikomu představovat extra nemusím. Ačkoliv se série tímto dílem měla restartovat, dále navazuje na příběh Mortal Kombat 11, kde Liu Kang restartoval a změnil časovou linii. A zároveň se tím tak stal bohem ohně a nahradil tím roli Raidena, co by ochránce sféry země. Co se týče hratelnosti, tak ta je stejná jako v předchozích dílech a graficky je pochopitelně tento díl zase o úroveň výš. Číslo 7. Assassin's Creed Mirage. Další díl z této legendární série nás zavedl do Bagdádu koncem 9. století, kde jsme si mohli zahrát za Basima, kterého můžeme znát i z Assassin's Creed Valhalla. Akorát tady se podíváme na jeho úplné začátky a dozvíme se, jak Basim v řádu začal. Zároveň se tímto dílem série více přiblížila ke kořenům a hlavní prim tu opět hraje stealth, jako u prvních dílů. Zároveň se díl obejde bez většiny RPG prvků, které jsme mohli vidět v dílech modernějších. Takže pokud patříte do té skupiny fanoušků, kteří mají rádi Assassina 1 a 2, tohle je díl přesně pro vás. A co by zároveň mohlo být i přesně pro vás, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste vidět další, pod videem máte tlačítko odběr a ten když dáte, tak o moje další video nečekaně nepřijdete. A i ten like obrovsky pomůže. Číslo 6. Robocop Rogue City. Když jsem slyšel, že studio, které má na svědomí jednu z nejhorších FPS her, a to Rambo The Video Game, dělá další hru, a tentokrát Robocopa, říkal jsem si, jak velký propadák to zase bude. A že to bude akorát promárněná licence. Ale nemohl jsem se mýlit víc. A Robocop Rogue City patří mezi jedny z největších překvapení tohoto roku. Na druhou stranu se nejedná o žádnou 100 milionovou AAA hru. Jedná se o celkem malý projekt, ve kterém si budete připadat, že opravdu hrajete za Robocopa. A ne, že hrajete přeskinovaný střílení kachen v podobě Rambo The Video Game. Číslo 5. UFC 5. Poslední díl této série vyšel už 3 roky zpátky a ačkoliv se ještě donedávna UFC 4 updateovala a přidávaly do hry nové bojovníky, UFC 5 toho přináší daleko víc. Opět lehce přepracovaný systém škrcení, nový engine, lepší grafika a pohyby. Ale jinak se jedná o stále to UFC, na které jsme už roky zvyklí. Číslo 4. Spider-Man 2. Za mě osobně jedna z nejočekávanějších her tohoto roku, protože první díl jsem naprosto zbožňoval a mám ho dohraný několikrát a to na 100%. A z toho důvodu jsem čekal, že Spider-Man 2 bude minimálně stejně dobrý, ne-li ještě lepší než první díl. Což se ale bohužel nestalo, protože počet věcí, které hra dělá lépe, vyvažuje počet věcí, které naopak hra dělá hůře než předchozí díl. Tím nechci říct, že hra je špatná, to ani náhodou. Hra je zábavná, je super, má zajímavý příběh, super svět a tak dále. Kdyby hra byla špatná, tak bych ji tady na ten seznam ani nedával. Ale pokud máte rádi první díl tolik jako já, Spider-Man 2 je spíš takové DLCčko, než plnohodnotné pokračování. Ale určitě bych hru doporučil si zahrát. Číslo 3. Star Wars Jedi Survivor. Tohle dlouho očekávané pokračování Cal Kestise jsme se konečně letos dočkali. A hra dělá dobře přesně to samé co první díl, akorát dvakrát tolik.
Máte tu několik možností, jak s nepřáteli bojovat. Několik kombinací postojů a světelných mečů. Chcete používat dva meče najednou? Meč a blaster? Nebo obouruční meč? Není problém. Tohle všechno a daleko víc, kromě zajímavého příběhu Star Wars Jedi Survivor nabízí. A 100% doporučuji si hru zahrát, pokud máte rádi svět Star Wars a ještě jste tak neudělali. Číslo 2. Cyberpunk Phantom Liberty. Ačkoliv se nejedná o plnohodnotnou hru, tohle DLCčko k Cyberpunku nabízí tolik obsahu, že by klidně jako samostatná hra mohlo vyjít. A vůbec by se za to výváři nemuseli stydět. DLCčko nabízí novou lokaci, zbraně, vozidla a rozšiřuje už tak skvěle napsaný příběh Cyberpunku. K tomu nabízí další možné konce, jak vašem postavám může dopadnout. Původní hře jste měli několik možných konců a Phantom Liberty tohle číslo ještě navyšuje. Zároveň co Phantom Liberty přišel velký update 2.0, který měnil a opravoval spoustu věcí, například změnil kompletní fungování implantátů, anebo to, jakým způsobem funguje policie. Pokud Cyberpunk máte, určitě bych doporučil se minimálně ke hře vrátit a na 1000% můžu doporučit DLCčko Phantom Liberty. A ještě než se vrhneme na poslední hru, tak by se určitě zasloužili zmínit hry jako Alan Wake 2, Legends of Zelda Tears of the Kingdom, Baldur's Gate 3 a mnoho dalších. Těch her, co letos vyšlo, je strašně moc a kdybych to měl jmenovat všechny, tak to video má minimálně půl hodiny. Číslo 1. Hogwarts Legacy. Možná nejočekávanější hra za poslední roky a zároveň snad jedna z mála her, která opravdu obstála a to i na základě neskutečného hypu. Tahle hra byla vyhlížená roky a miliony hráčů se na ní těšilo. A naštěstí, Hogwarts Legacy nesklamalo a 100% se jedná o nejlepší hru ze světa Harryho Pottera, zároveň o jedno z nejlepších RPGček za poslední roky a zároveň o hru, která je neskutečně zábavná. Tuhle hru můžu všema 10 doporučit a to každému. Kdo má rád RPGčka nebo svět Harryho Pottera, tak tady ta hra je pro vás nutnost. A i když chci, nenapadá mi snad jediný zápor této hry. Zároveň ale neříkám, že ta hra je dokonalá, má svoje chybky a některé věci, třeba to, jakým způsobem se učíte nová kouzla, bych chtělo trošku změnit. Ale jinak se za mě jedná o naprostý masterpiece. A pokud budete mít možnost, 100% si Hogwarts Legacy zahrajte. Pro mě je i Hogwarts Legacy speciální v tom, že díky této hře jsem začal natáčet i jiné hry než Call of Duty. A videa z Hogwarts Legacy do dneška patří mezi nejoblíbenější na mém kanále. A za to všechno můžu děkovat jenom vám. A proto by mě zároveň zajímal váš seznam tohohle roku. Jestli si myslíte, že jsem na nějakou hru zapomněl a měla by v seznamu být, anebo třeba nějakou hru umístit na jiný pořadí, tohle všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za veškerou podporu, lajky, odběry a tak dále, jste naprosto boží, děkuju moc všem. Zároveň se omlouvám za trošku delší odmlku, nebylo vlastně teď video 2 týdny, ale znáte to, byly svátky a tak dále, prostě jsem se chtěl taky trošku odpočinout a řešit trošku jiný věci. Každopádně děkuju moc všem, následující rok opět bude v plné parádě a v plné síle a videa budou jak na běžícím páse, teda aspoň doufám. Tak jo, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus.